Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci po 4 měsících podívat na MacBook Air a MacBook Pro s M1 čipem. To znamená, jaká je moje zkušenost, co funguje, co nefunguje a jak se na tyhle počítače dají nainstalovat Windows. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností iStyle. Díky za podporu. Asi se shodneme na tom, že M1 čip pro Apple je extrémně klíčovým prvkem, benefitem do budoucnosti. A já už jsem tady o M1 mluvil několikrát, viděli jste i takovýto video, kdy jsem to unboxoval a teď jsem to porovnával s MacBookem Pro 16 a byl jsem poněkud v šoku, jak ty stroje výkonný jsou. Shodou náhod nedávno se tady točili video o Sony Alpha 1 a z toho jsme vytáhli 8K video a MacBook Pro s 8GB RAM byl schopen prostě to video jet úplně jako bez zastavení, bez sekání, což je jako úplně nonsense. Takže pořád pokud něco platí o M1, tak je to jako neuvěřitelný výkon. Já se zkusím na začátku podívat jenom na to, co se možná změnilo, nebo jaký jsou pořád ty klíčové výhody těch strojů oproti Intelu. A zároveň se pak podívám na některé věci, které jste mi reportovali, že vám nefungují nebo že vás zlobí. A pak se podíváme na ty Windows jako takový, protože pro řadu z vás Windows, přestože je nechcete mít jako primární platformu, chcete používat Mac, tak je pořád potřebujete. Jo? Čili mám tam několik postupů, co se dneska s Windows dá dělat a dají se provozovat na M1, i když trošičku jinak než třeba samozřejmě logicky na klasických Intel strojích. Vedle toho výkonu, který jsem tady zmiňoval a který pořád já vnímám jako klíčový benefit, protože vy když tam máte 8 GB RAM a máte tam nějaký jako výkonný SSDčko, tak moje žena třeba používá MacBook Air, na který přešla z MacBooku Pro 2016, má 8 GB RAM a ten stroj je pro ní úplně, jakože, že nemusí nic řešit, že prostě na tu klasickou práci, ale e-maily, Excel, nějaká jednoduchá úprava fotek, střih videa, je to prostě absolutně dostačující. My jsme v minulém videu řešili 8 GB nebo 16 GB RAM, samozřejmě, že 16 GB bude lepších, i třeba z hlediska dalšího prodeje za pár let, ale co mě třeba jako udivuje, že i těch 8 GB vám bude stačit a velmi pravděpodobně nepoznáte ten rozdíl oproti 16 GB, pokud děláte běžnou, pozor, běžnou kancelářskou práci. Hodně jste se taky ptali na větráčky, jako pokud chcete třeba u Pročka dostat ten story fakt jako do zátěže, tak když budete stříhat 8K, 4K videa, tak v rámci exportu možná ty větráky uslyšíte. Jinak ten stroj je jako absolutně tichý a to je za mě jako velký benefit, protože vlastně díky M1 já jsem se pak zpětně podíval třeba na 16-palcový MacBook Pro, který je za mě super stroj, velikostně, ale je pravda, že ten větrák tam prostě roztočíte, jo? A může se vám dostat i v situaci, kdy jste na nějakém online meetingu, máte zapnutou kameru, k tomu 15 aplikací a nebo pff, a rozjede se větrák, jo? A vlastně u té M1 to vůbec nemáte, neznáte to. Takže to je jako za mě další skvělá výhoda. No a ta třetí věc je samozřejmě baterka, kde máte až 20 hodin. A když to zjednoduším, prostě přes noc to nabijete, stejně jako iPhone, ráno vezmete a nepotřebujete vidět kabel. Což samozřejmě dává i trošičku jinou perspektivu na porty, které tam máte, protože tam máte Thunderbolt, USB 4, ale ty porty jsou jenom dva, jo. A standardně samozřejmě byste ten jeden měli zabraný tím nabíjením, teď ho vlastně jako nemusíte mít, protože prostě můžete jít na baterku. Takže teoreticky zase pro běžnou práci můžou stačit. Já třeba z hlediska své práce fakt jako potřebuji 4 porty, protože se potřebuji připojit hodně periferií. Na druhou stranu pořád i k MacBooku Air a Pro můžete koupit nějaký rozbočovač, klidně napájený rozbočovač, který dělá jako Belkin, Elgato a další, můžete na to připojit dalších X periferií. Takže dá se to vyřešit nějakým jako externím doplňkem, ale ten stroj má jenom dva a umí připojit jenom jeden externí monitor. Pokud se nebavíme o Macu Mini, který umí připojit externí monitor jeden přes tu USB 4, Thunderbolt a druhý přes HDMI. Což je taky jedna z věcí, kterou někteří z vás komunikují, že by prostě potřebovali více monitorů. Viděl jsem online řešení lidí, kteří to vlastně dělají tak, že připojili přes externí krabičku těch monitorů víc a softwarově vlastně, pro ten počítač byl pořád připojen jeden monitor, ale softwarově to prostě hnali na víc monitorů. Ale já to jako nepovažuji úplně za to ideální řešení, takový jako hack, abyste měli víc monitorů a ten člověk se připojil jako 6 monitorů. A dá se to obcházet, přijde mi pak jako chytřejší, pokud potřebujete víc monitorů, spíš počkat jako na vyšší, novější generaci a prostě mít stroj, který to podporuje nativně. Tady prostě máte jeden monitor, takže za mě je 13-palcový a k tomu nějakých 27-32 palců si prostě připojíte a ten setup bych spíš směřoval k tomu, aby vám jeden monitor stačil, než to nějakým složitým způsobem obcházet. Věc, která je zajímavá, přestože jsem zatím neskoušel Wi-Fi 6, já teďka nemám tady žádnou Wi-Fi 6 infrastrukturu a samozřejmě i vzhledem k tomu, že tam máte jenom ty dva porty, tak samozřejmě předpokládá se, že co nejvíce si budete tahat přes Wi-Fi a tím pádem Wi-Fi 6 v případě, že tu infrastrukturu máte, je další jako výhodný prvek.
Zase, aby to nebylo jenom jako, že to je všechno krásný a růžový, je potřeba si uvědomit, že Apple udělal jako celkem zásadní přechod, který udělal i 15-16 let zpátky, kdy mu trvalo 2 roky, než se to jako všechno usedlo. Za mě je neuvěřitelný, že vzali nový čip, byli schopni na to naházet, hodit systém, který na tom běží, se schopni používat aplikace, ale objevují se i tak jako různý glitche, takže někteří z vás mi reportují, že jednou za čas se stane něco jako poněkud nestandardního, někdo hlásil, že se mu občas jako restartuje ten Mac při připojení k monitoru a uspání. Slyšel jsem o lidech, kteří měli problémy s Bluetooth, že se mi občas odpojilo. Nám se třeba na jedno MacBook Air stávalo, že prostě po probuzení ten display byl stmavený a museli jsme ho jako rozsvítit. Tak jako věci, které očekáváte, že tam nebudou. Takže je vidět, že ty stroje jsou na trhu, jsou jako v 99% jako super, ale občas se tam objeví taková jako malá příhoda, která doufejme bude časem jako řešena pomocí updateu Big Sur nebo nových verzí operačního systému. Ale je potřeba počítat s tím, že samozřejmě bavíme se o přechodu na úplně jinou platformu, která je ještě trošku jako horká a čeká se, než si ještě jako trochu sedne. Co se týče aplikací, tam třeba pro mě bylo zajímavé to, že vy samozřejmě můžete mít univerzální aplikace, to jsou aplikace, které fungují na Intelu i na M1, nepoznáte tam žádný rozdíl. Já jsem očekával, že třeba Intel aplikace, které nejsou univerzální, to znamená vývojáři je neupravili, že v rámci Rosetty to překladače, že budou jako pomalejší, což vlastně vůbec není problém, naopak jsou lidi, kteří vám i reportují, že Intelovský aplikace pod Rosettou, pod tím překladačem vlastně fungují rychlejší na M1 než na starším Intelu. Jo. Tady to je třeba věc, kterou já jsem si jako vůbec nevšiml uživatelsky, že by vám nějak vadila. Jo. A zase bavíme se o klasické práci. Pokud byste na tom potřebovali dělat jako sofistikovanější věci, tak tam třeba doporučuji těch 16 GB RAM, byste byli schopni ten stroj jako zatížit pořádně. Jo. Ale tam jako Intel a M1 poznáte pravděpodobně jenom tak, že půjdete do aktivity monitoru a prostě se podíváte, které aplikace běžej a jestli tam mají napsaný Apple nebo Intel. Proto jako víte, že tam běží Intel aplikace, ale reálně to jako moc nepoznáte. Výhodou, která je zajímavá, jsou iPad a iPhone aplikace, které v rámci macOS, respektive M1, můžete spouštět přes App Store. Když půjdete do App Store a dáte vyhledávat, tak můžete hrát i na iPad a iPhone Store. Najdete tam jenom pár aplikací, ty vývojáři tam standardně nedávají. Nebo ne všechny aplikace tam jsou. Co bylo zajímavé, že na začátku šlo udělat takový jako hack, kdy jste si ty aplikace pomocí aplikace třetí strany na Macu stáhli rovnou z iPhoneu. I aplikace, které nešly. Jo, to znamená aplikace, které oficiálně nebyly přístupněny pro M1, jak jste tam mohli mít, takže já jsem tam měl třeba aplikaci na ovládání Tesly auta a prostě měl jsem tam ji vlastně jako takový jako widget, jo, protože ta aplikace je samozřejmě malá, ale máte ji v Macu a můžete si zahrát, zapnout auto předtím, než do něj přijdete, což bylo celkem fajn, ale tahle funkcionalita už je Applem zakázaná, takže ty vývojáři to musí povolit pro M1. Hodně jste se mě taky ptali na 3D grafiku. Já nejsem odborník na 3D grafiku, takže vás možná poprosím, jestli vy, co děláte 3Dčko a máte zkušenost s M1, jestli mi můžete napsat do chatu. Co jsem zjišťoval, tak M1 čip možná není úplně jako to nejlepší, co na 3D grafiku můžete pořídit. Respektive MacBook Air, MacBook Pro v té konfiguraci, které jsou fakt jako základní stroje. Jo? Podle mě pro 3D spíš budete potřebovat nějakou externí grafickou jednotku, které nejsou aktuálně v rámci M1 podporovaný. Takže já jsem tady párkrát ukazoval takový ten velký externí box, kde jsem nějaký AMDčko nebo GeForce pro Windows. Ale to M1 se nepřipojíte, tím pádem nejste schopni z toho cokoliv vytěžit. Uvidíme, jestli tam nějaká podpora do budoucnosti bude, možná ano, možná ne, ale v tuhle chvíli to podle mě na 3Dčko úplně nedává smysl. A pokud bych dělal profesionálně 3D, tak asi si nekoupím základní model MacBooku Pro nebo MacBooku Air. Pojďme se teď ještě podívat na ty slibovaný Windows, protože přestože Windows nechcete, nebo ne, nechcete, nemůžete na M1 spouštět nativně, to znamená, nemáte tady podporu bootcampu. Proto řada lidí, kteří mají Intel, si možná i drží Intel z toho důvodu, že občas nastartují do Windows, občas do Macu, ale mají tam nativní podporu samozřejmě Intel čipu. Tady nic takového nemáte, to znamená, abyste spustili Windows, potřebujete virtualizovat. Jo. Jedna z variant virtualizace je aplikace, která se jmenuje Crossover, která samozřejmě funguje roky zpátky a některé aplikace přes ní jdou spustit, dá se však dohledat, které aplikace jsou podporované, takže kdybyste potřebovali jednu jedinou aplikaci z Windows, možná vám bude právě stačit ta aplikace Crossover, kterou na M1 spustíte. Ale myslím, že běží v Rosettě, což vlastně je jedno, a je schopná virtualizovat Windows aplikace. Takže to je jedna varianta, pokud potřebujete jednu nebo dvě apky a nic víc pod Windows nechcete dělat. Druhá varianta je použít řešení jako je VMware nebo Parallels. Já mám jenom osobní zkušenost teďka s Parallels, který mají technical preview, to znamená, můžete se jakoby registrovat do takových bety, kdy si stáhnete Parallels, ale znovu pokud je to jako beta alfa, to znamená, není to finální řešení, vlastně ani za ní nic nemusíte platit. Já jsem tam dával teda svůj Parallels účet, takže mám licenci, ale ne samozřejmě na tady tu verzi. Znamená, je to pořád beta, není to finální release, ale můžete si ji nainstalovat, tím pádem na M1 se to poběží. K
K tomu si pak můžete stáhnout Windows 10, který jsou připravený pro ARM procesory. Jo, M1 je vlastně ARM procesor, není to Intel, nebo je to jiná architektura. A Windows běží i na ARM procesorech, některé Surfacey jsou postaveny na ARMu, to znamená, vy si stáhnete tady tu verzi Windows 10. Abyste si ji zase mohli stáhnout, musíte se přihlásit do Insider programu Microsoftu, což jenom znamená, že můžete mít nějaký Microsoft ID a prostě odkliknout, že do toho programu chcete jít. Stáhnete ten soubor, v rámci Parallels ho zvolíte a on vám prostě nainstaluje ARMový Windowsy pro M1 nebo pro ARM v rámci Parallelsu. Pak to má zkusit a funguje to úplně jako klasický Parallels. Za mě uživatelské je to velmi rychlý, stáhl jsem si pár aplikací, prohlížeče a tak dále. A ta věc se chová jako velmi přirozeně. Zase, co je důležité zmínit, jo, oni vlastně ty Windows pro ARM jsou jako v podobné situaci jako macOS pro M1. Takže některé Windows aplikace jsou napřímo podporované, některé používají překladač, podobně jako na Macu používáte Rosetu. Takže některé aplikace poběžejí nativně pro ARM, některé ne. A dá se však jako dohledat, zase vzít, napsat si seznam aplikací, které potřebujete, které používáte a podívat se, jestli mají nativní podporu. To, že nemají nativní podporu, pořád nevadí, i tak to vlastně v rámci Windows může fungovat velmi dobře. Ale tady už se to hodně liší podle scénáře, který používáte. Já jsem tenhle postup testoval fakt jako úplně na základní práci, kde to pro mě bylo dostačující, protože já občas počul prezentovat věci v officech, které běží pod Windows, nebo v prohlížeči, který běží pod Windows, ale nepotřebuji žádný specifický aplikace, proto vám nechci předávat zkušenost a nechci tvrdit, že to funguje 100%, protože tu zkušenost nemám. Ale vy se ještě v rámci Windows potom můžete do toho Insider programu přihlásit, čímž byste měli mít možnost stahovat i když tak bety dalších aplikací, které třeba ještě nejsou nativní. Četl jsem ještě o jednom postupu, že se lidem stávalo, že nebyli schopni v rámci Microsoft Store stahovat aplikace, respektive nebyly podporovaný, a ten workaround nebo ten způsob, jak to obejít, byl normálně na Macu, stáhnout ten exe soubor, tý 64-bitový verze Windows aplikace, tu si hodit do těch Parallels a tam spustit. Takže neskoušel jsem to, ale přišlo mi zajímavý a důležitý to tady zmínit. No a ještě máte samozřejmě jednu variantu, jak s Windowsem pracovat, a to je takový jako trošku úplně jiný směr, a to je vlastně vzdálený přístup, nebo remote desktop, nebo desktop as a service. To znamená, že místo abyste Windowsy běželi na tom Macu, tak se prostě vzdáleně připojíte k nějakému stroji, k nějaký mašině. Pravděpodobně řada z vás na to používá Citrix, který je velmi populární v rámci korporátu. A vlastně pak vám stačí jenom ten klient a ten server běží úplně někde jinde a potřebujete jenom konektivitu, což je asi jako nejjednodušší. Viděl jsem, že Amazon má vlastní řešení, když si prostě pronajmete PCčko a prostě provozujete ho vzdáleně. A vlastně pak si občas říkáte, jestli to vlastně není jednodušší. Pár týdnů zpátky jsem tady měl třeba ukázku Nvidia GeForce Now, kde vlastně hrajete hry online a občas jako přemýšlíte nad tím, jestli opravdu jako věc instalovat a řešit je na tom daném story, anebo jestli prostě ten story použijete jako terminál, aby se připojili k nějaký vzdálený ploše a tam ty věci vyřešili. Samozřejmě tam musíte řešit nějaké jako zabezpečení a přemýšlet nad tím, jaký data tahle používáte, ale všechny ty tři cesty jsou jako dostupný, dají se dneska aplikovat, doporučil bych jenom zkontrolovat, jestli ty aplikace, které vy potřebujete, jsou jako podporované nebo běží v rámci tady té konfigurace. Čili to je moje současná zkušenost M1 čipy na MacBooku Air, MacBooku Pro. Já bych jednak chtěl poděkovat iStylu za podporu tohohle videa. Další věc, která je pro mě důležitá, zkuste mi napsat do chatu, jaká je vaše aktuální zkušenost s M1 a eventuálně jaký aplikace v rámci třeba Windowsu používáte. To znamená, jenom aby jsme tady měli takový jako seznam, tohle funguje, tohle nefunguje, aby lidi, kteří sem přijdou a právě tady tu otázku řeší, tak aby byli schopni se rozhodnout, jestli M1 je pro ně ta správná cesta v případě, že chtějí používat Windows aplikace. Díky moc za váš čas, těším se na zpětnou vazbu a mějte se fajn. Ahoj.